A v tuto chvíli byl čtvrtý dosti dnešního programu. Cena pražského zpravodaje Prix Trotter France na Římská 4 odstartován. Fivi využívá základní mehmety a získává náskok zhruba 7 délek na Embargo de Ukraine. Na třetím místě Grinder, na čtvrtém Facility Argent a na pátém Game Etude se Zděnkem Škobisem, který měl na startu ztrátu 20 metrů. Mikola Wolf, který je držitelem víc 361 vítězství na území České a Slovenské republiky a dalších několika stovek právě v bývalém Sovětském svazu. V sulce Fiviho má už náskok zhruba 20 metrů na své soupeře. Grinder tam má obrovské problémy s čistým chodem. Facility Argent s Jiřím Svobodou nyní také. A takže koně už máme v oblouku před cílovou rovinkou, 1200 metrů cíle. Náskok Fiviho stále je zhruba těch 20 metrů na druhé Embargo de Ukraine. Game Etude už se dotahuje právě nad druhého koně v cíli, takže možná budeme svědky ještě dramatického druhého kola, kde by Game Etude a Fivi se měli utkat o vítězství. Fivi teda v cílové rovince 1100 metrů před cílem, jeho náskok už je zhruba 10 metrů. Kůň číslo 5 Grinder byl v tuto chvíli dostihovou komisí diskvalifikován a 900 metrů před cílem už nastává situace, kdy se na úroveň Fiviho a dokonce před něj dostává favorizovaný Game Etude se Zdeňkem Škobisem. V současné době v oblouku internátu jdou oba koně hlava, Embargo de Ukraine zhruba 6-7 délek za nimi. Facility Argent má ztrátu 30 metrů a Grinder byl už diskvalifikován. Takže naproti lehlé rovince, když cílovému mezníku chybí 600 metrů, se Game Etude dostává do vedení a má náskok už 3 délek na Fiviho. Embargo de Ukraine je na třetím místě, ale stahuje také náskok nejdříve ambiciozně jdoucího Fiviho. V oblouku před cílovou rovinkou je to náskok zhruba 4-5, možná už 7 délek Game Etude, který absolvuje třetí letošní start a zatím má na kontě 2 vítězství. Obě zde ve Velké Chuchli se narodili v dubnu. Posledních 150 metrů do stihu a Game Etude potvrzuje roli favorita, jeho náskok je minimálně 10 délek. Na druhém místě je to souboj mezi Embargo de Ukraine a čtvrdélka bude pro toto koně. Třetí Fivi, čtvrtý Facility Argent a pátý diskvalifikovaný Grinder. Viděli jsme čtvrtý dostih dnešního programu, který se odehrává za finanční podpory hlavního města Prahy. A tento dostih zatím neoficiálně zvítězil tříletý hnědá Game Etude, stáj Victoria. Sulce byl Zdeněk Škobis, trenérkou je Petra Hančurová. Game Etude v letošním roce absolvoval třetí start, po třetí vyhrál v jeho kariéře. To byl 6. start, 3. vítězství. K tomu musíme přidat 2 umístění. Pouze při premiéře loni 11. srpna zde ve Velké Chuchli byl diskvalifikován pro cválání cílové rovince. Jak už jsem předeslal před dostihem, pro Zdeňka Škobise to byl letos 8. start na domácích drahách a připsal si 6. vítězství.